Hornické muzeum Příbram každoročně při příležitosti státního svátku a dne středočeského kraje pořádá interaktivní Pořad, který je věnovaný zejména těm nejmenším návštěvníkům, ani letošek nebude výjimkou. Program má název Havířské šplímování. Bude se odehrávat, jak už bylo řečeno, ve středu 28. října v areálu Ševčínského dolu od 9 do 16 hodin a humornou formou nabídne veřejnosti, jak už jsem řekl, zejména těm nejmenším návštěvníkům to, jak žili horníci a jak pracovali před sto a více lety, budou pro jednotlivé návštěvníky připraveny různé zajímavosti, atrakce, ku příkladu zdolávání havířské štreky, což znamená, že se vydají do štoly pomocí, které se dostanou i k zásobám té vytoužené stříbrné rudy, budou si tam svítit pouze malými kahánky, budou hledat stříbrnou rudu také na odvalu, který je situován v areálu Ševčínského dolu za vstupním objektem. Vžijí se také do role strojníků, takže budou mít možnost rozpohybovat zařízení, které bude připomínat někdejší parní těžní stroje nebo kompresory. Přenesou se také do období před 140 lety, kdy Rakousko-Uhersko se snažilo rozloučit starými váhami a mírami, to znamená z lokty, sáhy a tak dále, a přecházelo na metrové jednotky, to znamená vyzkouší si, jaký to byl problém pro horníka, spočítat, jaká ta jáma bude mít vlastně hloubku, jakou bude mít hloubku, kolik to bude sáhů, nebo kolik to bude metrů, kolik centimetrů bude nutné od Odměřit, když si budou chtít pořídit hornickou blůzu zvanou perkytly a tak dále a tak dále. Myslím si, že těch atrakcí pro návštěvníky tam bude celá řada a kromě toho samozřejmě budou v provozu důlní vláčky na povrchu, v podzemí, v areálu dolu Ana, bude možné vstoupit do podzemí i na dole Vojtěch. To vše za symbolickou jednu korunu a areál Ševčínského dolu s těmi vzpomínanými atrakcemi bude za symbolických 10 korun. Hornické tomu muzeum Příbram nabízí k prohlídce také všechny své pobočky, rovněž za symbolickou jednu korunu, takže všichni jsou srdečně zváni. Zdaž Bůh.